Dobrý večer, ano, je to tak. My se budeme dál věnovat střelbě na oslavě na Domažlicku. Uslyšíte daleko rozsáhlejší výpověď postřeleného oslavence. Kromě toho vám ukážeme i řidiče, kterého strážníci zastavili kvůli přestupku. Šofér se ale okamžitě sám přiznal, že jede v kradeném autě a je pod vlivem drog. A to není všechno. Více už ale v Krimisprávách. Ani v neděli nemohou chybět Krimisprávy. Dnes vás jimi provede Eva Jarkovská. Dobrý večer. Tragická nehoda se stala včera večer v Bílině. Chodec při srážce s osobním autem utrpěl velmi těžká zranění, kterým na místě podlehl. Okolnosti nehody vyšetřují dopravní policisté. Několik hlídek policie, záchranáře a dokonce zásahovku zaměstnala střelba v obci Buková na Domažlicku. 50-letý muž tam s kamarády zapíjel své narozeniny. Poklidná oslava se ale proměnila v noční můru. Dorazili na ní totiž dva nezvaní hosté a po gratulantech začali střílet. Oslavence dokonce zasáhli do nohy. Od nehody tří aut utekl opilý muž. Na místo se sice sám vrátil, policistům ale tvrdil, že neřídil. Nehoda se stala kolem poledne na pražském Hlávkově mostě. Nikdo se při ní nezranil. Muž, který se nejdřív rozhodl zmizet, k tomu měl nejspíš důvod. Policistům totiž odmítl zkoušku na alkohol. Té se nakonec podrobil. Nadýchal 2,5 promile. K tomu navíc vyšlo najevo, že má vydaný zákaz řízení. Vyšetřovatelé už pracují s kamerovými záznamy, aby zjistili, jestli muž řídil a hlavně, kdo tedy nehodu způsobil. Pořádný úlovek se podařil strážníkům v Mostě. V noci si v jedné z ulic všimli řidiče, který si zrovna moc nelámal hlavu s tím, jaké má před sebou dopravní značky. Kromě přestupků jel navíc v kradeném autě a ještě k tomu pod vlivem alkoholu a drog. A překvapivě se ke všemu sám přiznal. Hledači pokladů na Jičínsku našli nevybuchlou munici z války. Do akce tak museli nastoupit policejní pyrotechnici. Ti ji na místě zlikvidovali. Ve východních Čechách je to za poslední týden druhý takový nález. A to už byla poslední informace z dnešních Krimisprav. Za chvíli mě tady ve studiu vystřídá Laďka Něrgešová a Showtime. Hezký večer.